Ahojky, vítám vás na mém kanálu a dneska se podíváme na můj rok 2023. Můžete si ho tak jako shrnout spolu se mnou, ten váš potom, protože si myslím, že je docela fajn se nad tím tak jako zpětně zamyslet, jaký ten rok byl. A já jsem se tak jako přemýšlela i jaký byl tenhle rok i pro lidi kolem mě, ať už blízký, nebo lidi, co jsou ne úplně tak blízký, ale tak jako prostě přišla na to řeč. A tenhle rok jedním velkým, jako co bych toto zhrnula, je změna. Bylo hodně změnový a týkalo se to všeho. Vztahu, peněz, cestování, přátelství, nějakého třeba i bydlení, práce, jo, prostě co se mohlo, to se tak jako měnilo a něco, já nechci říkat něco k lepšímu, něco k horšímu, protože řeknu to takhle, některé věci byly šťastný hned, některé nejdřív bolely, něco, co jsme si třeba mysleli, že vydrží na pořád nebo rozhodně na další dobu, tak to prostě nevydrželo, něco od nás odešlo, něco si k nám zase tu cestičku našlo a já vám vlastně i díky tomuhle videu chci ukázat, že ne každá ztráta je vlastně ztráta a že se vlastně z těch našich proher a ztrát můžeme těšit, protože to, co nám ten život vezme, tak zase dá. Vždycky je to balanc, vždycky je to o tom, jak vy přemýšlíte, jak to máte nastavený, jak rychle si to zpracujete a to si myslím, že je strašně důležitý. Já jsem třeba nový rok, úplně novej, 1.1. začala tím, že ode mě odjel můj chlap a nevěděla jsem na jak dlouho, nevěděla jsem, co bude, jak bude. On letěl do Švédska, kde musel ukončit svůj život, všechno. Já jsem se vrátila k mým rodičům v 25 letech, žila jsem u nich a myslela jsem si, že v březnu to tak jako bude hotový všechno, byt prodaný. Budeme od 1.4. třeba jako tady v Praze už spolu a bude to všechno krásný, nádherný, budeme mít práce a prostě si budeme žít náš sen. Ne, to se nestalo, možná se smějete spolu se mnou, já jsem se to hezky tak jako vybarvila zase na růžovo standardně a ono to bylo trošičku jinak. A i to k tomu patří, protože prostě netlač řeku, teče sama, každý máme nějak to načasovaný, tak jak je to přesně ideálně pro nás a to se všichni musíme prostě naučit a pochopit. Že fakt netlačit tu řeku, že teče sama, že se všechno děje tak, jak má, v ten správný čas. Tak a mně došla baterka hnedka pěkně na začátku videa, no tak to je výborný. Pokračujeme. Takže teda jsem si to naplánovala takhle. Ono to tak nebylo a já jsem si po nějakých 2 týdnech v Česku v lednu našla práci. Bylo to náročný, ta práce sama o sobě nebyla tak náročná, ale bylo to velmi časově náročný a energeticky. Vlastně 3 hodiny z každého dne já jsem strávila v autobusu, v metru, v tramvaji, prostě cestování za tou prací a potom zpátky domů. Nebyla jsem natolik finančně ohodnocená, abych si mohla dovolit si pronajmout byt tady v Praze a žít tady nějaký normální život. To bohužel nešlo, navíc jsme to ani nechtěli, protože jsme si furt jako mysleli, že to bude rychlý, že prostě budu u rodičů v pohodě, ušetřím nějaký peníze, aby jsme potom ten start do toho pražského života měli jednodušší. Akorát jsme teda netušili, že to bude trvat 10 měsíců, takže vlastně skoro celý rok jsme měli vztah na dálku. Ale musím říct, že zase to byla taková jako zajímavá zkouška toho vztahu i nás dvou, jak jsme vlastně fungovali zvlášť, protože oba dva jsme to měli těžký, ale vlastně ten druhej to nemohl pořádně vidět, protože tam nebyl, že jo, s tím druhým. Takže to bylo i taková jako zkouška na komunikaci, protože to jsme ale měli skvěle od začátku, že jsme prostě museli dobře komunikovat, hodně komunikovat a strašně mi vlastně v životě chyběl ten komfort, mít to svoje bydlení, a ne pokojíček u rodičů, ať jsou moji rodiče úžasný, tak prostě si myslím, že v určitém věku už chcete a měli byste mít nějaký jako svůj prostor. Takže to mi chybělo, chyběl mi ten komfort, kdy nemusím 3 hodiny denně takhle ztratit, hodit úplně do háje kvůli dojíždění. Vlastně ta práce
nic jsem jako nikomu nepřinášela, nebyla jsem tak jako užitečná, nepostradatelná, nevím, nedávalo mi to smysl, navíc ten šéf. Takže mi tak jako bylo smutno, do toho jsem vlastně neměla toho Kaleho tady, nevěděla jsem, kdy tady bude, aspoň toho Jaxíka jsem potom měla. A to taky pro mě bylo za začátku těžký, že jo. Neznal moje rodiče, byl tam pes a já jsem musela odjíždět na celý den. Já jsem ráno odjížděla v 8 a vrátila jsem se v 9:30, jo. Takže vlastně z nějakého běžného pracovního dne se rázem stávalo 5-12 tak týdně a to prostě jako a zbytečně, že jo. Takže jsem tak jako řešila tohle všechno, do toho se přidaly nějaký zdravotní komplikace, měla jsem pořád opakující se záněty močových cest, bylo to velmi nepříjemné, ještě s tím dojížděním, takže jsem prostě vůbec nevěděla, co mám dělat, do toho bolesti, vlastně tak se to projevilo hodně silnýma bolestma. Ale co je pozitivního, dělala jsem si tu autoškolu, kterou jsem potom i udělala. Úspěšně na druhý pokus, co se testů týče, jízdy jsem udělala na poprvý testy, to jsem prostě poprvý, nevím, zmatkovala jsem, jestli jsem si opravila dobrý na špatný, no tak bohužel stane se, ale hele, o nic nejde a kdo se někdy zeptá, jestli udělala si to na poprvý, nikdo se nezeptá, takže vy co to řešíte, buďte úplně v klidu, zvládnete to taky. A to je vlastně takový jako moje jedno z vítězství tenhle rok, tohohle roku. Hele, nemluvím dneska jak po lobotomy, že jsem vlastně konečně zvládla přemoc ten strach, co jsem měla ze řízení, ze silnice, z aut a už zvládám dojet i tady z Prahy domů k rodičům, kam vlastně chodím na sbor, to je další vítězství, že jsem se vrátila ke zpěvu, jsem si slíbila, že když se vrátím do Česka, nebo až se vrátím do Česka, že se vrátím ke zpívání a vrátila. Čekají nás nádherný teďkom vánoční koncerty, nemůžu se dočkat. A jsem strašně, strašně, strašně šťastná z tohohle, protože vždycky ve Švédsku, když jsem byla smutná, tak mě zachraňoval právě zpěv. A je to moje taková jako radost už od malička, takže za to jsem moc ráda, že jsem se k tomu vrátila. A to mě jako fakt dělá šťastnou. A takhle to teda tak nějak plynulo. Nic jako velkýho, nic jako malýho, prostě to tak jako šlo. A potom jsem vlastně dostala takovou jako ťavku, kdy jsem, jak jsem říkala, tenhle rok je změnovej a lidi odcházejí, ale i přicházejí a mě do života letos, jak přicházeli lidi úžasný, tak z něj i odcházeli lidi, u kterých jsem to třeba nečekala, u kterých mě to bolelo a kde jsem třeba cítila docela jako křivdu, což už je teď pryč, už jsem si to jako zpracovala, už je to dobrý. Ale v tu dobu mě to bolelo, byla jsem z toho strašně překvapená, špatná, zaskočená, vlastně to byly rovnou dva lidi. A to jako, to si budu pamatovat z tohohle roku, ale zase musím říct, že mi úžasné kamarádky do života přišly, takže když se vám v životě, vždycky to říkám, o něco přijdete, něco se posere, jste od někať odejítí, opuštění nebo cokoliv, o něco přijdete, je to jenom proto, že se uvolňuje místo na něco nebo pro někoho lepšího. Pamatujte si to, teď, když se mi něco vysere, tak já už jsem automaticky v dobrý náladě, v takovém radostném očekávání, že co hezkýho mi teda jde. Jo, já to mám prostě od Sandry Pogodový, od Sergeje Lazareva, tenhle ten mindset už se mi hezky vštípil, přebrala jsem ho za svůj a je mi v tom strašně dobře, je to velmi uklidňující, vlastně vás to tak jako podporuje a drží, že se nehroutíte, ale spíš jste tak jako, jo, jak říkám, samozřejmě nebudu tady říkat, že jsem si to neobrečala, že mě to nemrzelo, že jsem si jako neříkala, proč takhle, to není fér a tohle a To máme asi všichni, ale je strašně důležitý se v tom nerejpat. Mám v okolí lidi, kteří si furt jako řeší a lížou rány z něčeho, co se stalo už před lety a furt jako kvůli tomu třeba nemůžou spát, mají o tom sny a opět tak jako říkám, hele, je to strašně zbytečný. Je to zbytečný, když nikdo nechce, tak to prostě nepůjde a když nikdo v tom životě být nemá, tak tam nebude a stejně ho neudržíš. A pokud on už tam není a ty si to furt v sobě to, tak děláš jenom zle sobě. Ne těm lidem, ne nikomu jinému, jenom sama sobě.
a kdo si chce jako ubližovat, to je nesmysl, že jo. Takže to jsem chtěla říct k tomuhle, abyste třeba měli takovou naději, jestli jste o někoho letos přišli, nějaký rozchod s partnerem, něco špatného, nevím, v kamarádství. Je to z nějakého důvodu a vždycky z toho dobrýho pro vás. Pamatujte si to, říkám vám to pořád, ale myslím si, že není na škodu to opakovat, protože se věci prostě dějou v životě a nás to ovlivňuje, nejsme stroje, máme emoce a když něco bolí, tak to prostě bolí, ale nesmíme se do toho močalu zabořit úplně a klesat ke dnu, to prostě nejde. Takže to by bylo k tomuhle. A k těm změnám ještě, třeba jedna moje kamarádka letos potkala muže, rovnou se i zasnoubili, vzali se a teď se za ním bude stěhovat do jeho země. Tak to je třeba ohromná změna. My jsme měli, že jo, změny, že jsme se přestěhovali, prodal se byt, jsme v Česku, v Praze, to je úplně jiný svět, já mám novou práci vlastně měla jsem dvě nové práce letos. Taky velká změna oproti jako minulým třem letům, kdy jsem vlastně nechodila do práce, protože jsem nemohla, nebylo mi to ve Švédsku umožněný. Taky člověk potom už teďkon chápe, proč to nešlo, že tam vlastně neměla být ta cesta, že to bylo jenom přechodný období. Já jsem za to ráda, že jsem tam byla, že jsem tam vlastně přečkala tu pandemii, protože tady s těma všema opatřeníma bych zešílela, takže život mě tam tak jako hezky uklidil, kde nebyly žádný roušky, nic takového, byla tam svoboda, ale nebyla jsem v komfortu a to bylo kvůli tomu, abych se vrátila zpátky sem, kam patřím. A vidím to, že to bylo správné rozhodnutí, každý den mě o tom ujišťuje, přesvědčuje, utvrzuje možná spíš než přesvědčuje, protože to vím, nepotřebuji přesvědčovat. Rozjíždí se mi tady spousta projektů, nabídky k práci, ať už co se i týká toho YouTube a Instagramu, spousta akcí, spousta nových lidí, cítím se tady krásně. Byt, jak my jsme v tak perfektní lokalitě, my když jsme se sem stěhovali, já jsem to vůbec nevěděla, jak je super tohleto místo. A teďkon to vlastně objevujeme, když někam chceme jet, tak zjišťujeme, že všechno máme kousek, že tady klid, ale zároveň jako ten ruch není daleko, že všechno, co potřebujeme, tady prostě máme. Jsme fakt v krásném bytě, díky jedný z vás, díky jedný z mých sledujících jsme tady. Práci mám zase díky mojí kamarádce, prostě všichni mi přijde, že se nám snaží pomáhat, jsem tak nastavená, že vím, že jsou kolem nás jenom dobrý lidi, co nám prostě chtějí pomoct, chtějí s náma trávit dobrý čas, jsou tady pro nás, tak jako my samozřejmě pro ně. Hodně z vás mi psalo, že to třeba nechápete, že proč jsem vyměnila tu pohodlí ve Švédsku za dojíždění a práci a řešení peněz a všeho možného a že teď je to celý jako na mě. Ale furt to za to stojí a neměnila bych to. Fakt jsem mnohem šťastnější a ač ano, třeba jsem unavená, je to hodně, skáče člověk z místa na místo, furt tato akce, tamhle akce, tohle, potřeba vyřídit tamhle, zajít tamhle nakoupit, tak stejně jsem fakt vědomě každý den šťastná a vděčná za to, že jsme se odstěhovali. Tak, půjdeme dál. Teďko mě teda přišlo léto a my furt nic s Kalem a s bytem. Už to tak jako vypadalo, ale nevěděli jsme. A moje kamarádka mi říká, hele Leni, já cítím, že prostě měsíc a ten byt bude prodaný. Spojila jsem se i s mým astrologem a ten mi vlastně řekl to samý. Říká mi, hele, tady si myslím, tady by vám to mohlo přijít, protože tady něco takového vidím. No, tak se tak stalo, byt se prodal, Kale za mnou přiletěl, byli jsme tady spolu, asi já nevím, jak dlouho tady byl, týden tady byl, takže to byly takový maličký český prázdniny, ale samozřejmě to trvalo, než se všechno jako vyřešilo, takže ač byl byt prodaný, já nevím, co to bylo, červenec, něco takového červen, nevím, tak Kale teda vlastně přijel až na úplném konci září, kdy já jsem vlastně ještě jednou byla ve Švédsku v létě, to jsem vlastně vychytala 48 hodin léta, to bylo krásný. A od té doby už jsem tam vlastně nebyla ve Švédsku letos, ani nevím, jestli se tam, ale jo, že se tam jako podívám to jo, ale už tak jako jenom na výlet, ale spíš si myslím, že tam Kala bude lítat sám. No a pak jsme se vlastně vydali na dovolenou,
Byli jsme dlouho v Řecku, byli jsme nejdřív na Rodosu, pak na Kosu. To bylo krásný, bylo to strašně fajn, potřebovali jsme to. A vlastně, když jsme se vrátili do Česka, tak hned ten den jsme si vyzvedli klíče od tohohle bytu a začali jsme se nastěhovávat. A bylo to takový, protože jsme si říkali, ty vado, fakt se to děje, fakt se to děje. A teď už teda máme gauč, máme televizi, máme skoro vybaveno, ještě nám teda chybí pokoj pro hosty. A Kale 1. prosince nastoupil do nový práce. Já nechci úplně říkat, co to je. Já vám to povím, až takhle, my si myslíme, že to je taková jako prozatímní práce, aby už nebyl doma, protože už mu to samozřejmě začalo lézt na mozek. To mě úplně dojal, když mi říkal, Leňošek, já už vím, jak jsi to měla ve Švédsku, strašně těžký. A na něj tak koukám a říkám, a prdel si ze mě neděláš, hochu zlatej. Ty seš tady 5, 6 týdnů. Máš tady prostě plno známek, protože jsi samozřejmě zkamarádil s mýma klukama kamarádama, tak třeba s nějakým jako klukama mých kamarádek, jo, prostě jsme v Praze, ve fitku, mluví normálně s klukama, jsou tam taky lidi, já nevím, ze Španělska tam má nějakýho kamaráda, prostě mluví tady anglicky, když jde ven, rozumí lidem, protože rozumí češtině, navíc furt někam chodíme, jsem furt zvaná na nějaký akce, byli jsme na natáčení, točili jsme reklamu, teď všude tam je Kala se mnou, takže furt je s lidma, furt je venku, něco se děje. A já mu říkám, tak ty víš, jak já jsem se cítila ve Švédsku ty 3 roky, kdy jsem tam byla úplně sama, každý den, celý den, když jsem byla někde s tebou a s tvýma kamarádama, tak si jelo jenom švédsky, žádnou kamarádku, ale ty víš, jaký jsem to tam měla, no, tak jo. Tak to jsem fakt jako myslela, že no, nevadí. Ale teďko teda má tu práci. Uvidíme, na jak dlouho. Ještě tak jako schání, kouká po jiný práci, která by mu pásla lépe. Ale už je to takový, že taky bude mít ráno důvod, proč vstát a tak. Chápu, že pro ně jako pro chlapa je to ještě jako horší nemít tu práci, než to je třeba pro tu ženu. No a vlastně potom, co my jsme se nastěhovali, tak to začalo. Začaly akce, pozvánky jak třeba jenom pro mě, tak pro nás oba. Začal on potkávat lidi a oba dva jsme cítili, jak je to hrozně dobře, že jsme tady, že jsme to fakt měli udělat mnohem dřív. Ale zase, jak říkám, všechno se stalo tak, jak se stát mělo, děje se to, jak se dít má. Vítáme všechno, co přichází. Teď koukám za oknem a nádherně sněží. Je nádherná bílá zima, je to úplně kouzelný, máme z toho oba dva radost a čeká nás další spousta akcí a fakt se ten život otočil. To, co jsem měla předtím ve Švédsku, všechno to, co mi tam chybělo, tak teď mám tady teď a dostávám to toho života plnýma hrstma, strašně si toho vážím, jsem za to fakt ráda a vím, že mi to ten život prostě vrací. Musela jsem si na to počkat, nějakou dobu to trvalo. Věci většinou nebejvají úplně hned, ale bejvají. To, co pro vás je, tak si vás najde vždycky, takže se nebojte a věřte, dejte hodně na svoji intuici. Já třeba teďkon k závěru roku cítím jako silný volání a se víc věnuju sama sobě, nějakému jako duchovnímu rozvoji. Takže jsem začala meditovat a začala jsem tak jako, nevím, jak to mám říct, ale vím, že mi někdo psal do komentářů, že má jako hrozně rád, že se nestydím za nějakou jako svoji ezoterickou stránku. Takže pro ty z vás, co to cítíte stejně, tak bude asi tahle ta část videa. Nevím, jdu třeba do práce a vím, že nemusím pospíchat, že můj šéf dojde až ve čtvrt. Tak nepospíchám, jsem v klidu. Ač nemám od něj žádnou zprávu, nic jako lení, budu spožděnej, nic. Tak jsem došla v klidu do práce a po cestě nahoru, po schodech jsem si říkala, tyjo, mám dneska jako hezkou bundu, cítím se v ní dobře novou. To by bylo fajn, kdybych třeba jako měla cestu na poštu, abych se jako ještě mohla tak jako projít, protože tady ta čtvrť je taková hezká. Takže jsem došla do práce, asi v 04, můj šéf tam nebyl, ale na stole na mě čekala obálka. Můj šéf došel v 0,4, nebo ne 0,14, ale prostě ve 14, to šel ve čtvrt, fakt, že došel ve čtvrt. Jsem tak jako říkala, no, OK. A tohle se mi vlastně teďkon děje pořád a čím víc jsem tomu otevřená a zajímám se o tyhle ty věci a medituju
a snažím se jít do sebe, tak tím víc se mi to tak jako všechno hezky otvírá a vídám se s lidmi, kteří už jsou třeba ještě víc otevřený a je to strašně příjemný mít kolem sebe i takovýhle lidi. Člověk se cítí tak jako přirozeně, nemusíte vůbec řešit, že na vás třeba někdo bude koukat, tyjo, co to prostě, a to se vám jako nestává, nebo mně se to nestává s těma lidma a když se mnou se o tom někdo baví, tak se mu taky ode mě nedostane žádného jako divného pohledu. Takže jsem tenhle rok měla hezký. Vlastně ve finále jako, ač jsem milionkrát doma brečela u rodičů, že už nechci, ač jsem byla miliardkrát naštvaná, uhnaná z těch pitomech autobusu a meter, kdy jsem prostě běhala, pak jsem byla z toho prostě spocená v létě, měla jsem strašný boláky v podpaží, nemohla jsem kvůli tomu do práce, za což jsem potom měla v té práci hrozný peklo, že co jsem si to jako dovolila, že to, že mám antibiotika nebo nějaký zánět, že to přece neznamená, že nemůžu do práce, že si je mám uvědomit, že nejsou antibiotika jako antibiotika a že jsou věci, se kterými se do práce chodit dá. Tak jsem jako byla podivená, že můj šéf, který podle mě neměl ani jako střední školu, tak najednou měl vzdělání, jak kdyby to byl medicínsky vzdělaný doktor. Stokrát jsem se na to chtěla vyprdnout, kopnout do něčeho, zařvat si, což se tak jako občas dělo, ale prostě to musí člověk přežít. Prostě to nějak jako musíte vzít, ano, politovat se, pobrečet si, zanadávat si, to úplně v pořádku, to dělejte, dejte tomu průchod, já v sobě nic nedusím. A ono se to potom otočí. Fakt. Vždycky se to otočí. Takže pokud se nestane nějaká radikální dramatická věc, tak takovýhle byl můj rok 2023. Jako teďko v prosinci, myslím. Jsem se to tak jako hezky s váma shrnula a vlastně všechno je tak, jak má být. A musím říct, že za poslední 4 roky byl tohle můj nejšťastnější rok. Opravdu. Ty předchozí jsem si vždycky modlila, ať je ten další lepší a teď se za to modlím taky a věřím tomu, ale musím říct, že byl tenhle rok krásný a že člověk opravdu zapomíná rychle to špatný a to bolavý, to, co ho štvalo, ten nekomfort a vynechala jsem tady pár věcí, protože prostě už jsem to všechno dala pryč a nechci se k tomu vracet. Není důvod, proč se jako šťourat jak klacíkem v hovínku v nějakých jako neúplně fajn věce, když můžete vzpomínat na ty jako hezký a to vám dá dobrou náladu a z té dobrý nálady budou další prostě hezký pozitivní věci. Takže bych chtěla poděkovat i vám, že jste tady se mnou prožili další rok. Teď mi došlo, že jsem se měla vrátit, to je hrozné, já jsem si měla udělat nějaký papír, že lid víte, že já to neumím. Vlasy! Podívejte, před rokem, přesně před rokem jsem byla ještě úplně červenovlasá. Zničený vlasy a teď tmavá blond nebo hodně světle hnědý vlasy, zdravý, vyživený, krásný a to je taky změna. Vždycky takhle ty vlasy bývají spojený, nebo změna, co se vlasů týče, bývá spojená s nějakou jako změnou v životě. Třeba hodně si ženy stříhají vlasy, když jako se třeba rozejdou nebo něco tak, prostě tak v těch vlasech vlastně zůstávají hodně informace. To mi nedávno vysvětlovala kamarádka, že nějaká její učitelka, léčitelka, tak má dredy dlouhý až po pás a že se vlastně v těch vlasech drží takhle informace. Tak to jsem vám jako chtěla říct, že mi přišlo docela zajímavý a právě po těch rozchodech se ty vlasy hodně stříhají, abyste to jako doslova odstřihli pryč to, co bylo. Já jsem teda nic nestřihala, ale vrátila jsem se ke svojí barvě, cítím se takhle moc dobře. Jsem taková fresh, taková lehčí, se cítím přirozenější, blíž ke svýmu věku. A ať ta červená byla super, tak tohle není o nic míň super, si myslím. Možná jsem ještě chtěla zmínit, jak je vlastně zajímavý, že se nám s Kalem úplně prohodily ty role, že vlastně já přijdu teď z práce a jdu si ještě sednout k počítači, k telefonu, protože mám ještě YouTube a Instagram a už mi prostě jako nezbývá úplně čas na tu domácnost, na nějaký vaření, takže to měl na starosti Kale, než nastoupil do práce, protože to prostě jinak nešlo a nevím, přijde mi to i zajímavý pro ten vztah, že si prostě zažijete víc těch poloh a víc situací a je to takový, že se zase poznáte trošku jinak a musíte fungovat trošku jinak, protože prostě předtím to bylo tak, teď je to onak a to si myslím, že je taky takový docela zajímavý a že bych chtěla zmínit,
Tak jo, já vám moc děkuju, že jste se mnou strávili i tenhle rok, 2023. Budu se na vás moc těšit v roce 2024. Doufám, že do něj vstoupíme na Silvestra, nebo spíš na 1.1. šťastnou nohou. A přeju vám, abyste na sobě pracovali, aby se vám díky tomu líp žilo, hodně zdraví, štěstí. Nevím, jestli vám to mám přát už teď, protože ještě jako není úplný konec prosince, takže asi to přát jako už víc nebudu, ať nejsem trapná, ale stejně víte, že vám vždycky přeju jenom to nejlepší. Takže vám děkuju za shlédnutí tohohle videa. Napište mi nějakých pár vašich milníků v tomhle roce, nebo jaký byl pro vás ten rok, jestli třeba máte jednoslovnou odpověď, nebo souvětí, sloh, to je úplně jedno. Víte, že já si to všechno přečtu moc ráda. A budu se na vás moc, moc těšit u dalšího videa. Ahoj!